Svítila se věž místního kostela. Na střechu se převrátil jeřáb a zranil několik lidí. Zachraň, ošetři a odvez všechny oběti. Buď opatrný, konstrukce budovy je těžce poškozena. Hrozí další zřícení. Ano, pane. Ano. Vozidlo dorazilo. Vozidlo dorazilo. Opravdu? Jsem na cestě. Jsem na cestě. Co se děje? Jasně. Už jsem na cestě. Co se děje? Jsem na cestě. Poslouchám. Jdeme. Jedu tam. Poslouchám. Žádný problém. Okamžitě to uděláme. Nejdřív ze zraněné osoby odstřihni ten trám, ať ho odtáhne jen vlastně. Opatrně. Jako by se stalo, pracuji na tom. Zdá se, že za chvíli se utrhne další kus. Poslouchám, pracuji na tom. Provedu, pane. Jsem na cestě. Co se děje? Další problém. Na několika místech začalo hořet. Co se děje? V pořádku. Jedu tam. Poslouchám. Ano, pane. Jako by se stalo. Jdeme. Co se děje? Jasně. Poslouchám. Už jsem na cestě. Opravdu? Jsem na cestě. A co se děje? Jsem na cestě. Žádný problém. Co se děje? Už jsem na cestě. Jdeme. Jedu tam. Co se děje? Pracuji na tom. Okamžitě to uděláme. Poslouchám. Poslouchám. Jedu tam. Okamžitě to uděláme. Opravdu? Jsem na cestě. Opravdu? Jsem na cestě. Uhasil si všechny požáry. Výborně. Okamžitě to uděláme. Opravdu potvrzeno. Velmi dobře. Se svým prvním úkolem ses popral na jedničku. Poradil si s novou situací, když nečekaně vypukl požár. Tvá reakce byla rychlá a flexibilní. Jen tak dál.